Z vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuje já Michal Půr a můj kolega Tomáš Irsa. Dobrý den. Ještě než začneme, Tomáš vám řekne pár tradičních vzkazů. Děkujeme za vaše reakce na všech platformách. máme za sebou pár hodně žhavých dílů, které vyvolaly velkou diskuzi. Za vaši podporu na platformách Hero, Hero, Patreon a nebo na Gazetisto. Partnerem tohoto podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině. První kolo přihlášek se uzavírá 1. dubna, to už je za chvíli. Více na americanacademy.com. Tak, koho jsme si dnes do válečně spravodajského speciálu pozvali? Dneska jsme si pozvali dva výrazné válečné spravodaje, Uh, a to konkrétně a každého z jiné televize, z jedné mojí domácí a z jedné mojí nedomácí. Uh, ten první je Andreas Papadopoulos z České televize. Dobrý den. Dobrý den. A pak mě ke každému něco řeknu. A druhý je můj uh, ctěný kolega Matea no Ahoj Mateáš. Ahoj. To jeden prima. Já ke každému něco řeknu, protože si myslím, že to je důležitý. Andreas novinář, reportér, zahraniční zpravodaj, Horizont ČT24 natočil dokument Poslední revoluce a dokument Rok covidu rána pro ekonomiku. Matyáš je vedoucí zahraniční redakce, novinář, publicista, vedl v roce 2010 až 2011 tým českých civilních expertů v Afghánistánu v Logaru a pracuje v občanském institutu. Máte toho za sebou v oba hodně. Zivně. <laughs> No, <laughs> nevím, ale... Já začnu první otázkou. Začni, na tělo ale pořádně. Na tělo, jo. Uh, já jsem vždycky chtěl být válečný zpravodaj. Byl jsem zahraniční zpravodaj, ale žena mi to vždycky zakázala. Jo? Takže uh, jsem se jim nikdy nestal. Uh, Andreasi. Vždycky jsem měl jako pocit, že... Je to práce, která změní vaši psychiku. A to docela zásad známých jako těch lidí pár, kteří to dělali, a teď nejenom český, a uh, některý to jako poměrně dramaticky změnilo nebo ovlivnilo. Možná na to je jako ještě brzo v mém případě to hodnotit. Já nepozoruji žádné změny. Moje okolí mi říká, že jsem jako více apatický vůči jako některým menším problémům, které, se kterými se musím vypořádávat. Ale jako největší změna je ta, že autu teď v Česku jako dovolím mnohem víc, protože najet na díru v Česku jako rovná se jet po rovině na Ukrajině. A jako to je asi ta největší změna. Vždycky říkám všem, jako, ty nevíš, co to auto dokáže, ty nevíš, co to auto jako vyjede, co, co, co mu jako uškodí, neuškodí, takže to je tak jako jediná viditelná nějaká jako změna mého nějakého nastavení, ale jinak, že by mě to nějak psychicky uh, řekněme, deptalo, tak uh, ne, protože já to vnímám jako práci a, a prostě ti lidé, kteří tam mají ty tragické osudy a já, já, já jako natáčím, já s nimi hovořím, já s nimi tam jako jsem, tak uh, oni od toho nemohou ujet právě jako k té ženě, že jo, rodině, k psovi. Tak uh, já to vždycky beru tak, že já tam jsem jako výsadek a pak odjedu pryč. Nechci do to, já do toho neinvestuji prostě emoce, nevozím tam humanitární pomoc, nevozím tam peníze, prostě je to pro mě práce a je, jako mám dvoje dveře. Práce, rodina, prostě zavřu, otevřu druhé a jako to je ten můj nějaký recept. A možná se to, co jste popisoval, možná děje těm lidem, kteří do toho jako investují, hrozně si to berou jako k tělu, pokládají ten konflikt třeba jako za svůj vyloženě. Já jsem apatický k těm menším činnostem i normálně. <laughs> A to jsem nebyl ve válce. Pohled veterána. Matyáši. Ty už máš za sebou ten logar, kde jsi asi taky viděl co. No, ale já na sobě taky nepozoruju vůbec nic. Samozřejmě v okolí by to možná mohlo hodnotit jinak, ale přesto si myslím, že, že ne, že v tom se jako shodneme. A je dobrý si uvědomit, že ta práce, kterou my děláme, a myslím, že můžu mluvit za jako většinu minimálně českých reportérů na Ukrajině, tak to přece jenom není jako nějaká klasická válečná spra, novinařina, jako byla třeba ve Větnamu, kdy jste mohli naskočit v jakýokoliv vrtulníku, odjet na první linii, tam to bouchalo celý den, jak někde u Verdénu, viděli jste jako tuny mrtvých a pak celá po týdnu jste se vrátili. Jo. To jako není takhle úplně, málo kdo z nás se dostane, já myslím, že mluvím jako za oba, že by byl úplně jako na první linii, který Ukrajinci říkají nula, aby to zkomplikovali, tak tam není první linie. Česká, česká tam byla několikrát. Jo. jo, ale jako v, tom, v to, v těch zákopech, kde opravdu padají lidi, kde okolo vás jako lítají střeva a podobně, tak to se stává opravdu jako výjimečně. Tyhle ty jakoby zlatý časy, té váleční žurnalistiky, jak, který prostě člověk četl jako malej z války z Větnamu a podobně, tak to jako úplně není. Jo. Vás Ukrajinci zase tak snadno někam nepouštějí. Že ty potenciálně traumatizující zážitky, těch zase není tolik, jak by se mohlo zdát. Na to souhlasím. Ale zajímá mě, ty jsi, ty možná máš tu hranici trošku ještě dál než, než Andreas, v tom, že vlastně ty aktivně tam se snažíš jako v něčem pomáhat, sbírka na drony, další věci. Kde, kde ty vnímáš to, že... Cítíš, že, že je potřeba vlastně překročit nějakou tu hranici a, a organizovat tam nějakou pomoc, být v kontaktu tam s konkrétníma lidma a nakolik tebe to nějak jako, jako vysává? Mně to nevysává, já to dělám, já si samozřejmě uvědomuju, že to je taková jako hraniční záležitost z hlediska nějaké novinářské etiky, ale... Tak já jsem vyrůstal v 90. letech na novinářích, jako byli, já vím, Jaromír Štětina, Petra Procházková, jako byli lidi, kteří spousta z nich byla hraniční, že jeli, natáčeli, psali, zároveň dělali pro člověka v tísni, jo, Filip Tesář, Radan Haluzík a podobně, který zažili tehdy jako úžasné věci v, Bosně nebo na Kavkaze takže pro mě je to jako přirozený. Neznamená to, že bych si nedovedl od toho udržovat nějaký odstup, nebo že by mě to muselo nějak emocionálně pohltit. Jo. Tak člověk zase, jako, když toho vidí dost, tak trošku otupí a nemusí ho to, nemusí ho to nějak zásadně jako utopit. Tom. Andrea, když už to Matyáš načal o tom, jak je ta Ukrajina jiná třeba o těch jiných konfliktů v minulosti, Čím je podle vás speciální? Já jsem, jenom se mi vybavilo, když Mateáš mluvil o tom, že se nedostane často až na, až na tu linii dotyku, tak jsem si vybavil to vaše video, jak stojíte na kopci a, a začne dělo střelecká palba e, poměrně blízko. Tak jak čím je to speciální podle vás? No. Také mohu jako srovnávat jenom z toho, co jsem vyčetl, nebo viděl za reportáže z minulosti třeba z Blízkého východu, nebo co jsem, jaké literární reportáže polských autorů tedy převážně, protože to je doména Poláku. Literární reportáž jsem četl z válek v, na Balkáně a jako specifické je to podle mě tím zájmem médií o to, jako přinést ten jednotlivý příběh, protože co já jsem pochopil, tak z těch minulých válek se ti reportéři i hodně jako snažili v těch audiovizuálních reportážích, které na to nejsou určeny, se snažili jako popsat tu obecnou situaci. A teď na to všichni rezignovali, protože to prostě nelze. My vůbec jako nemáme uh, jako ověřitelné informace k tomu dní o nějakých jako strategických pohybech. Vůbec vlastně jako nevíme, co se děje na tom místě, já nevím, když je novinář v Bachmutu, tak stejně vůbec neví, co se jako děje kolem, tomu nikdo neřekne samozřejmě. Jo. Prostě tam je to jenom o tom přinést ten jako příběh a ukázat těm lidem v Česku dopady té války, co to jako opravdu s těmi lidmi na tom místě dělá. Takže ten jako potenciál těch škodících věcí, které mohou naleptávat psychiku, je možná jako po celé Ukrajině. To není jenom na frontové linii, někde prostě střeva a tak dále. Já, si myslím, že jako některé ty příběhy, které lze zaslechnout prostě v ludsku, na západě, jsou jako tak pohnuté a tak jako hluboce uh, uh, jako zaříznuté těmi ruskými raketami, že to může, může mít prostě takovýto potenciál. A uh, jako specifikum po, pro mě tohoto konfliktu je právě toto, že jako je zaměřen na ty příběhy a je to z toho logického důvodu, že prostě opravdu jako není možné vědět nic. V těch konflikte, v konfliktech minulých tím, že ti novináři často pokrývali jako aktivitu, řekněme, spojeneckých sil, západních jako sil, tak ty úplně jinak komunikovali. Vidím to jako na těch jako konkrétních výstupech, že opravdu ti lidé byli embedded, že jo, mohli prostě s těmi, řekněme, s tou, s tou silnější stranou, která byla technologicky vyspělejší v nějakém, jako, řekněme, bezpečnějším módu někam se dostat a něco vidět, i když kontrolovaně. Ale tady jako není silnější nebo slabší strana, prostě Rusko v této válce zatím vítězí a ohrožuje jako úplně všechny v, v, v té oblasti frontové linie. Takže není možné se jako přidat k ukrajinské jednotce, která může jako říct plus minus, no tak přežijete prostě, no tak jako oni to neví, že? Hmm. Takže když potom Ukrajinci vás jako někam pouštějí, tak vás pouštějí, jsem byli na ve frontové linii, ale prostě 700 metrů za jako ty zákopy, jak se klikatí, no tak nás pustili, protože zrovna v ten moment byl ruský útok, asi skupina 10-15 Rusů, to je jako nejčastější vlastně způsob útoku na ty ukrajinské pozice, tam, kde jsme byli, dole u Vuhledaru, tak nás prostě nepustili za tu další klikatící se hráz, za kterou už byly vlastně i ty řekněme pozice, ze kterých se střílí z ručních pálných zbraní. My jsme viděli jako kulometná hnízda, minomety vlastně zatím a tak dále, ale jako tam, kde opravdu probíhají ty boje, já to nechci jako říct na vodáky, ale prostě tak, abych to jako přiblížil, tak Prostě to, to, je, to je nemožné, že Tam se dostat, to je prostě instantní smrt vlastně. Takže jako souhlasím vlastně s tím, co říkal tady Matyáš. Že byla ta věta rusko vítězí, k tomu se jako vrátíme, ale jak, jak já přesně jsem se chtěl zeptat na tu tvoji první část té odpovědi. My jsme ty vlastně poslední konflikty několik dekád sledovali díky tomu embedded journalism vlastně z těch jako prvních liní, jako exkluzivní přístup. Jak moc dneska ta vlastně, jako je vůbec možná e, diskuze s tou ukrajinskou stranou, e, spolehání se na ty informace e, a jako kooperace, která je to jenom jako nahodilá věc, že se to občas podaří, hele, tady vás pustíme sem, e, a nebo, je to nějaký vztah, který je trošku jako uší? Za mě je to nahodilý. Je to nahodilý. Obecně jako tiskoví důstojníci skoro všech armád, no, zvláště na východě, teda bych byl přesnej, tak se snaží spíš nikoho nikam nepouštět, protože to je potenciální starost navíc, problém navíc, něco se vám tam stane, budete o tom se řešit s velitelem pravděpodobně brigády, ten jim řekne, prostě tam pouštěli, on to bude se řešit dál. takže každý ten velitel si jako zvažuje, co z toho budu mít, když tam nějakého novináře pustím a stane se nějaký průšvik. A logicky mu z toho vyjde, že lepší nikomu nikam nepouštět. Že jo? Už jak říkám, mají od hlavně žádné mimořádné události. Ne, to platí, ne... každý, armádě, každý, armádě. to platí. Ne, a není no. ale ten zase ta ambice vlastně obou těch stran, samozřejmě ta komunikace bude s tou ukrajinskou, jako ukázat něco, co chce, aby ten svět ne, to, viděl? Ten, v, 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 košile než kabát. Jo? Ten, jo. Ten, ten, důstojník ví, že když nic neudělá, nic se nepodělá, tak je to v, v pohodě. A když něco udělá, podaří se to, tak ve směs jako v nejlepším případě ho pochválej. Obvykle v armádě vás nepochválí, že jo? v armádě v, ne, jenom nedostanete pojeb. Jo? A když se něco stane, tak ten pojeb dostane. Takže tam, jako, že by se přetrhávali tiskový e, tiskoví důstojníci vojenských útvarů, aby vás dostali na frontu a ukázali, a aby se natočilo něco o jejich útvaru, tak to opravdu ne. Je to hodně o e, známostech, náhodě, e, kdy, kdyby člověk, klasický příklad, my jsme natáčeli s tou dělostřelcem a sametickou hufnicí M777, což jakoby je, řekněme, na český poměry relativně exkluzivní, s nimi natáčelo zatím jenom asi čtyři e, jako televize výrazně zvučnějších jmén. Jo, a to a natáčeli jsme taky s českým raketometem. Jo. A ten český raketomet, to jsme dělali oficiální cestou. To opravdu šlo oficiálně, pomáhal nám ministerstvo obrany, přímo ministrině obrany Černochová a byl to neuvěřitelně jako bolestný měsíce trvající proces, kdy by jako Kafka s Gogolem by si mohli potřást rukou a napsat o tom příběh. Nemysleli si, že z Ukrajiny vymizela jako ta sovětská byrokracie a tak dále. A pak se to teda jako v době, kdy už jsem to úplně odpískal, tak se to náhodou podařilo. Takže měsíce trvající bolestný proces. Na druhou stranu houfnice byly, že nám nějaký kamarád zavolal, hele, já vlastně můj kamarád je velitel praporu v záporuží dělostřelců, on vás klidně vezme, zavolejte mu, my se mu zavolali, on nám řekne, ať druhý den přijedeme, tam nás šopnu k těm vojákům prostě na cimru a řekne, že s ním můžeme být, jak dlouho chceme a točit, co chceme. Jo. Úplně neuvěřitelný. Jo, kdybychom tohle chtěli udělat oficiální cestou, tak budeme čekat ještě rok, než se to podaří. Jo. Stejná zkušenost? Podobná. U nás to je spíš založeno na těch kontaktech, protože my, jak se vracíme jako na tu Ukrajinu, často, a ono to asi souvisí prostě s nějakou finanční situací toho, kterého média. Takže děkujeme za uh, koncesionářské poplatky, které jsou jako v tomto využívány jako účelně z mého pohledu, a jako šetří se každá koruna mimochodem na Ukrajině, tak aby se dala, uh, dal ten pobyt jako prodloužit těch, těch reportérů. A u nás to funguje tak, že opravdu máme ty kontakty jako vybudované a používáme fixery na místě, téměř každý ten štáb, který tam je, má sebou fixera, u mě je to 24 letá studentka synologie, teda Nastě, která ale je už ve 24 letech také válečnou zpravodajkou, protože na Ukrajině byl konflikt ještě jako před rokem 2022 a ona už tehdy pokrývala nějak dění na východní frontové linii, takže ona zná těch velitelů spoustu a jako díky tomu my můžeme zavolat na tu, kterou brigádu, se kterou ona už má nějaké vztahy třeba a já tak, taky samozřejmě, tak můžeme jako s nimi spát na základně, můžeme jako natáčet, ale tam je vždy otázkou, jako k čemu by nám to vlastně bylo. Já se jako snažím vždycky najít nějaké jako jedno téma, za kterým jdu, než, než jako z jednoho bodu točit kolem sebe hmm. a potom jako z toho nějak ta témata lepit, protože většinou jako chci tím něco, řekněme jako popsat nějaký trend. Um, No, a, jo, třeba mám úplně stejnou zkušenost, Já jsem se snažil vystupovat český tank Tomáš. Nemožná věc, prostě nemožná. Zarazil to nejprve české generace potom ministerstvo obrany, potom jako i ti, kteří na ty, ty peníze na to vybrali, pak já jsem jako říkal, jako že i na české straně, že bylo No česká byl... strana problém, ukrajinská jo, strana jo. problém, jo, protože vlastně češi se báli, uh, co na to řeknou Ukrajinci, Ukrajinci se báli, že ten tank potom jako Rusové zničí. Uh, já jsem potom jako všem říkal, tak já vůbec pochybuji, že tam odjel na tu Ukrajinu, tak mi ho ukážte, jako snažil jsem se to nátlakovou metodou prostě se k němu dobrat, no tak nedobral, nebylo, nebylo to prostě možné. A, a jako přesně tak, jako kdybych to já ten, ten, tu reportáž natočil a Rusové ten tank jako zničili za, za dva dny, no tak na prvním kanále prostě to jako běží non-stop, že jo, tady ty záběry. A vysmějou se nejen české televizi, nejen české republice, ale jako i ukrajinské armádě. Takže jako chápu to, na druhou stranu prostě byl to jako velký proces. K českým T-72, jsme se dobrali také po jako měsíci a půl a jednom zbytečném výletu na Ukrajinu jsme se dobrali k tomu, že jsme ty tanky mohli natočit. Ještě štěstí, že tam byla i posádka, která uměla česky, což bylo jako velmi zajímavé. S tím tankem osvobozovali nejprve v Chersonské oblasti Pravý břeh, potom bojovali v Záporoží, teď jsou někde u Bachmutu s tou T-72, kterou česká vláda poslala někdy v začátcích té války. A jako když to jako suma sumárum prostě známosti, jako to je alfa omega všeho a ten oficiální přístup je, jak říkal tady jako Matyáš, prostě nahodilý, spíše záležící na té, které situaci, jestli ta brigáda je třeba někde v týlu, tak tam se dá jako k ním zajet, ale to já většinou potom ty témata jako nedělám tak, že by to byla nějaká akce, spíše spíše nějaký trend, jako, já nevím, chybí munice, nejsou součástky na opravy, než abych z toho jako dělal, jako v bojku, že jsme prostě 20 km v týlu, což jako některá média západní dělají třeba. A, a, a tak, no, takže známosti za mě jako alfa omega. Byl jsem, nebo jakou roli hraje značka a to je Česká televize a CNN Prima, já to říkám proto, byl jsem v posledně klidnějším, už nyní nekonfliktu v Karabachu na podzim. A když jsme tam se standou baštickým naším kameramanem chodili, tak značka CNN, byť je to Prima News, je fantastická v tom, že lidi neřeší, že to je Prima News, ale myslí, že to je CNN. Tak já když jsem někam přišel, jsem měl pocit, že budu muset mít tiskovku. <laughs> to je dost šílený. Matejáši. Jo, tak pomáhá to, ne zase, že by si to úplně sedli na zadek, ale pomáhá to, já <coughs> vždycky to auto jako polepím, aby mi to zkrátilo průjezd na různých checkpointech a hranicích a podobně. S kolísavým úspěchem, abych teda pravdu řekl. Na posledce na těch hranicích bylo 8 hodin. Ale eh, pomáhá, Samozřejmě nějaká prima news to neto, jak říkám, jako prostě česká CNN, protože vysvětlovat jako celý ten, ten, jako proces je trošku, trošku složitý. Pak jako trošku, um, někdy vzniká ten nepoměr, že jako ta představa je, že samozřejmě CNN přijede v nějakém jako třeba terénním bouráku, že jo, a ne v nějaký jako rachutině, v který přijedeme my, tak to pak jako vysvětlujeme, že my jsme jenom taková ta jako česká redakce a tak dále. Jo, ale samozřejmě ta, ta, ta značka, pomůže. není to zázračný, není to úplně, že by vám to jako otevřelo dveře, ale jako samozřejmě CNN je pořád ještě jako něco, co zná každý, každý o tom někde slyšel a pomůže to. Česká televize. No tak Česká televize je zapsána jako bez přehánění zlatým písmem. To jsou dva rozhovory s prezidentem Zelenským, jeden rozhovor s Olenou Zelenskou. Ale jako teď jsem se vytáhl z, z peněženky kartičku, která je naprostým klíčem ke všemu na Ukrajině z mého pohledu a dostala mě jako úplně všude. Je to totiž jako akreditace polského ministerstva zahraničí pro uh, práci stálého zpravodaje v Polsku. A v momentě, kdy někdo vidí něco napsané polsky a vidí tam jako tu oficiální štemply, tak uh, jako... Uh, Počkej, jdem si ukázat tamhle na, tam, na, to, na naše fotky kamery. A vidí, a vidí tam někdo tu oficiální štempli, Tak já mu vždycky říkám: Já jsem z Polska. Uh, česká tele, a já žiju v Polsku, protože žiju v Polsku. Já žiju v Polsku, jsem z české televize. To je kombinace dvou zemí, které vám nejvíce pomáhají. Ti lidé to musí vidět, to, co jako mi nechcete ukázat. A oni, jako když vidí už tu kombinaci Česko-Polskou, tak to už je jako brána otevřena, protože to jako. Uh, používám ty jako metody typu ukážete, dostanete víc třeba, já nevím, jako tak samozřejmě i Česká televize dává do výměn EBU, do toho celého ekosystému veřejnoprávních a nejen veřejnoprávních televizí v Evropě. Všechny své materiály, ty materiály naše si stahují jako desítky televizí po celé Evropě a zpětně je potom pouštějí. Takže jako za mě v první řadě otevírá bránu původ Česko, potom ten, ta zmínka o Polsku a potom až jako značka České televize, ale ta je tam jako zapsaná fakt dobře. A ty... to Polsko závidím teda, proto, protože to je jako Polsko jako vede suverénně. My si můžeme myslet, jak pomáháme Ukrajině a pomáháme a tak dále, ale to Polsko je fakt jako suverénně s hmm. obrovským předstihem nejpopulárnější země, jo? pak dlouho, dlouho nic, pak třeba Balský státy, Velká Británie, pak někde my. Samozřejmě pomáhá to, že často člověk narazí na někoho, kdo v Čechách pracoval. Opravdu, jako každou chvíli jako má člověk tu kliku, že někdo nějakou lámanou češtinou mu řekne, že před deseti lety někde montoval ve Škodovce a tak dále, ale to Polsko je zkrátka je ta jednička. Jaká je role v tomhle, v tomhle ohledu těch západních novinářů, Německo, Francie, <laughs> André, Proč je to katastrofa? No, já, já, jako, já jsem z francouzského gymnázia, hovořím francouzsky, bavím se s těmi francouzi, prostě, které tam jako, potkávám, a oni jsou jako, tak strašně zmatení v jako nejen geografii toho konfliktu, kdy si prostě francouzská elitní zpravodajka v městě Uh, Konstantinivka, tam je v jednom takovém hotýlku, kde jako novináři se združují, združují, ve velkém, tak jako řekla, že chce zítra zajet do Dnipra, uh, natočit nějakou reportáž dopoledne od poledne do a odpoledne do Charkova. Jo. to je takový jako... To prostě je... je, je ona se prostě podívala na mapu, no tak viděla čáru prostě, která spojí jako tu Konstantinivku víceméně s Dniprem. Dnipro se je s, s Charkovem propojeno poměrně dobrou jako dálnicí a tak si řekla, jako, že se to zvládne. No tak prostě normální člověk si toto naplánuje na tři dny, jako jo. Já se s přespáním v každém z těch měst, ale... ale prostě uh, jako jsou ztracení nejen geograficky, ale jako především v tom historickém uh, kontextu. Prostě ti lidi jako vůbec Uh, já se o tom jako s nimi bavím dnes a denně v Kijevě v jednom hotelu jsem potkal američana, no tak ten, ten mě jako dával lekce z jako historie východní Evropy nebo moderních dějin východní Evropy a vlastně jako vůbec nepochopil rozdíl mezi satelitními zeměmi východního nebo uh, toho východního bloku a mezi samotným sovětským jako vůbec nedával, uh, nedával mezi to uh, žádný nebo dával mezi to rovnítko jinými slovy a to prostě tak jako zásadní nepochopení říkal, no teď Ukrajina je jako Česká, no, tak vůbec jako není, a to je prostě, to je jako nebe a dudy, my jsme možná jako podobní lidé nějak jako kulturně, ale, ale prostě dějiny Ukrajiny jsou jako 300 let rusifikace, to prostě jako nejde srovnat s tím, že Česko bylo vychýleno ze západního směřování na 40 let a potom se jako vrátilo tam, kde historicky patří, ten Ukrajina je prostě úplně jako jiná země a a v tomto jako ohledu já jako potom spatřuju strašné jako nepochopení těch, těch jednotlivých i příběhů. Velmi často, že a, francouzi jdou hodně po těch příbězích a někdy jako a, jo, třeba, když někdo mluví, no to mě třeba naštvalo, jo, někdo mluví rusky a, s nimi v té reportáži, oni si teda zjistí jako od svého překladatele fixera, jestli to je ruština nebo ukrajinština a pak řeknou, že to je jako ruská menšina na Ukrajině. No, a přitom jako ruskojazyčný Ukrajinec není ruská menšina. Jo. A bylo to jako v nějaké protože Já jsem přemýšlel, jestli jako do toho se mám nějak na tom Twitteru pouštět, tak jsem to jako pustil, ale, ale prostě takových to jako nepřesností nebo jako blbostí, tak to, to jako viděl jsem víc prostě. A toto si myslím, že by třeba v českých médiích nezaznělo, protože jako víme, že ruskojazyčný Ukrajinec není prostě ruská menšina na Ukrajině. Hele, ale není to jenom poznámka jako je faktu tou, tou geografii, a rysledu, třeba tu debatu teďka v americe tak to je jako z podstaty věci úplně jiná, jo. vlastně čím dál od toho konfliktu nebylo by to podobné, kdyby ty reportoval někde no, ze pan, střední Afriky no, nějakou jim... někde lokální konflikt a vlastně se říkal je to nás tak daleko. No, jasně. Tak to tam jedu jako natočit něco si jasně. o zjistit. Já já jako ze zásady jako, já to, to není jako kritika, jako že já jsem lepší než oni, prostě uh, protože jsem lepší z nějakých jako, že mám jako větší know-how znalosti a tak dále. Já jsem prostě lepší než oni a nezasloužil jsem si to, prostě jsem vyrostl jako blíž tomu konfliktu. Hmm. Oni prostě až bude, já nevím, tam válka o Falklandy, no tak tomu prostě budou jako Argentinci rozumět líp než, než jako my, že jo, tady, nebo prostě až tam bude konflikt jako o Tajvan, tak asi jako všichni reportéři z azijských svobodných zemí budou jako mít mnohem větší know-how, bude, bude na ně upřen ten jako pohled, než prostě na nás samozřejmě, no, to je ekologické. Jako Matěž. Já, nevím, já se přiznám, že jsem v podstatě s, skoro s žádným západním reportérem se nedostal do styku, jo, protože my jedeme někam prostě k frontě a, a pak... tam oni nejsou? Se, no, potkali jsme se jednou Itala, jo, ale jako my, my se většinou nakýbujeme k nějakým vojákům. Nesl <hle> si, si peřiny a láhev červeného, což bylo v mý oblíbený knížce, <hle> jak jsem vyhrával. <hle> také moje oblíbená, samozřejmě. Ale... Ne, ne, v zásadě fungoval docela, docela dobře a naopak jako říkal, že tam je na x měsíců a že je to hrozně složitý to Italům vysvětlit, to, takže jako chápal, chápal, ten problém. Jo, ale vem, vezměme si jenom to, že oni jsou úplně závislí na tlumočení. Jo. Oni prostě musí mít toho fixera, který tlumočí všechno, um, což jako my všichni jsme schopni jako v zásadě nějak rozumět. Jo. Já o sobě dozvěděl netvrdím, že umím, já melu strašnou jako ruskou, ukrajinskou tlamatilku, ale jsem schopen těm lidem rozumět mě, toho. A můj kameraman umí ukrajinsky. Takže to je, to je rozdíl, když vždycky máte něco přes toho, přes tlumočníka, přes fixéra. Takže já to osobní kontakt vlastně s ním nemám, nebo úplně minimální. No a samozřejmě sleduju občas jako nějaký západní reportáže. V zásadě mi přijde, že z toho anglosaského prostředí jsou lepší než, než z toho francouzského. Já francouzsky neumím, ale sleduju France 24 občas. Uh, takže a, a sleduju celá německé věci, jo, takže taky, ale, ale je to taky tím, že prostě ten anglosaský svět je mnohem větší, může prostě čerpat z jako rybníku nebo z množiny mnohem uh, většího množství jako talentovaných lidí a vyslat tam ty nejlepší a nechat je tam celou dobu a nechat je tam s týmem, jo, a všechny ty věci, o kterých si my můžeme nechat jenom zdát. Hmm. Jak to, když přejdu od novinařiny k takovému tomu obrazu té války, tak ta válka z různých, s Matyášem vedeme nějaký debaty ve 360, tak Matyáš vždycky je velmi, jak bych řekl, objektivní. nemaluje to na růžovo, ale občas v tom našem regionu, který samozřejmě k tomu má nějaký vztah k tomu konfliktu, ta situace vypadá tak, jo, Rusům se moc nedaří, Ukrajinci udělají protiofenzívu je po válce. Jo. Je tohle odraz skutečnosti, András? No, já nevím, ale tak jako si, se chci řadit k těm, o kterých budou lidé říkat, že to jako nemalují na růžovo. Vlastně uh, je to jako těžké, jo? protože někde, jako zazdílím na Twitteru, retweetnu nějakou třeba věc, nebo někde na sociálních sítích a jako hned se na mě se ta jedna skupina, že jsem prostě lakovač na růžovo, potom jako udělám přesně jako ten druhý opak, že jo? tak jsem prostě jako uh, nebetičný pesimista a, a prostě až jsem jako jednou přečetl, že jsem to jako rusofil, tak to je jako pr, protože já jsem spíš jako orientovaný na ten západní svět, vždycky jsem byl, tak prostě... Komu se to nestalo, tak nebyl na to <g kötü> <g interf drink> <ness> jako jo, ale jako, jo, snažím se to prostě nějak jako balancovat samozřejmě i z tohoto pohledu, protože vnímám, jak jsou ty emoce rozitřené. Není to tak, jako, že si otevřu Twitter a prostě určuje to jako styl mojí práce, ale samozřejmě prostě vnímám jako nějak, že ty lidi mají to cítění a jako já nevím, jo, vždycky ty, ty, ty následující dny v této válce vždycky jako ukážou nějaký směr, který se potom ukáže být uh, jako úplně jiným, než to vlastně bude ve skutečnosti. Já si myslím, že uh, to nebude tak jednoduché, jak jste to teď jako popsal na základě těch, uh, těch nálad. Nikdy to nebylo tak jednoduché. Na začátku války prostě, když se podařilo Rusy vytlačit od Kieva a, uh, a ze Sum a vlastně tam jako z Černihivu, tak uh, jako... I už tehdy jsem četl, že se vlastně Ukrajinci zastaví až jako v Moskvě. Jo. Potom, když byla ta charkovská protiofenziva, tak tam byly jako emoce jako úplně, řekněme, vyšvihnuté na maximum. No a to, co jsem jako četl v souvislosti s protiofenzivou na pravém břehu chersonské oblasti, no tak to už byl jako úplný vrchol. Jo, protože tam dokonce a jako řada českých jako analytiků různých, prostě, kteří se tím nějak zabývají, tak, tak vlastně hovořili o jako chaotickém ústupu 30 tisíc mrtvých rusech vykoupaných v, Dně, v, Dněpru. Prostě technika, která se tam jako válí a jsou to jako kopce z rezivělých ruských tanků. Nic z toho nebyla pravda. Z Kinsbursk, kosy už jsme dávno měli jsme byli go, skoro na Krymu. To, jako, no. točit na Krym. No, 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 no. Takže, jo, to, a to, teď já jsem to sledoval a říkal jsem si, no, tak to prostě to... I jako kdyby toto byla pravda, no tak... Uh... To, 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 to se jako nebo nemůže to být prostě pravda není to jako možné logické ne, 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 nelze to takto prostě rusové jako ne, každý si myslí že rus je voják který jako chce umřít dělá nelogické kroky aby umřel a krade pračku krade pračku jako prostě nikdo nechce umřít každý chce zvítězit když už tam je prostě na té, na té frontové linii tak chce prostě zabít toho druhého Nej, nejde tam jako ve vlně prostě s klackem v ruce a nejde se jako nechat zastřelit jo? prostě to. to já se bavím se s těmi ukrajinskými vojáky, oni prostě hovoří o těch Rusech, že jsou jako respektuhodní protivníci, oni jako nemají o nich žádné špatné mínění, co se týká té vojenské stránky věci. To si o nich myslí lidsky, no tak to je samozřejmě jako na úrovni nějakého odpadu, ale, ale prostě to, to ne, není to tak, že by tam stála slabá rozpadající se ruská armáda versus prostě moderní silná armáda nat natovského střihu, která je prostě zatlačí, až bude chtít. No. Kdyby chtěli, tak už uh, to asi udělali. A ty jsi řekl jenom tu větu Rusko vítězí, Je to ten statement jako No se zatím stojím. pravdě. No já... Ne, já, já se na to ptám, že to, mě vlastně, to je to klíčové, co mě zajímalo. No, já si zatím stojím, že Rusko jako fakticky vítězí. Ukrajina jako drtivě vítězí v, de, v, v informačním prostoru na západě, ale Rusko jako fakticky, když se tato válka ukončí, teď za sekundu, to tak prostě je vítězem, protože má územní zisk. Stráty Ukrajiny jsou jako obrovské, energetický sektor je vyčerpaný, jde jako na 100% kapacity a nemůže jako jít moc dolů. Ukrajinská ekonomika jako není před krachem, žádná taková velká ekonomika jako nikdy nebude, neskrachuje na úroveň, že lidé prostě nebudou mít co jíst a pít a tak dále. Ale jako Ukrajina je oslabená země, ekonomicky. Prostě, že má jako silnější armádu díky západním dodávkám, neznamená, že má jako lepší a robustnější ekonomiku. Řada lidí odešla, zejména specialistů. Normálně mám uh, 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 výborný příklad v té Konstantinivce, což je jako poslední město před Bachmutem, které tak nějak jako funguje. Je jeden funkční automat, já jsem, uh, ne, bankomat. Bravo. A já jsem jako se pořád se snažil jako dobrat k tomu, proč. No protože bylo pět opravářů bankomatů v tom městě před válkou. Začala válka, ale po nich začala být poptávka ve Lvově a v Kijevě, protože ti z Kijeva z Lvova odešli na západ. Takže ti opraváři, opravdu jediní, kteří tomu rozumí, odešli do těch velkých měst. Zbyl tam jeden jediný člověk, který prostě byl na nemocenské, protože něco se mu jako stalo. A nebyl schopen nikdo v tom městě jako servisovat bankomaty. Hmm. To prostě není jako ekonomika, která může jako přežít nějaké další jako výraznější šoky. A to je, to je jeden jako takový příklad, ale takových konstantinně jsou jako desítky, stovky, kde prostě chybí odborníci, chybí prostě materiály na opravy a tak dále. Takže z mého pohledu Rusko, pokud to dnes, teď ukončí, no tak si může, na Wikipedii bude v tom pravém sloupečku napsáno prostě jako Rusko, jako vítěz. Jsem o tom přesvědčen. Mateáš No tak vždycky se můžeme koukat, jestli je ta sklenice jako tadle, že poloplná nebo poloprázdná. To znamená, že z hlediska nějakých původních válečných cílů, který Rusko mělo, který velmi pravděpodobně znamená dobytí Kyjeva změnu politického uspořádání země, tak bylo poraženo, ale z hlediska územního, <laughs> tak je faktem, že není to Ukrajina, kdo získala nějaký ruský území, ale to Rusko, kdo získalo nějakých nevím, kolik, 20% zhruba 18, 8, nevím. ukrajinskýho ukrajinského území. A zatím to nevypadá, že by se podařilo ho nějak snadno osvobodit. Takže z tohohle pohledu jako by v tuhle chvíli bylo vítěz. Jo? A samozřejmě vítěz se v tom pohledu, že ta jeho země, jeho ekonomika, společnost je tou válkou zasažená jako výrazně, výrazně mí než Ukrajina. Jo? odbočka. Jo. Ta, ta Konstantinivka, to je prostě krásný případ toho, jak podle mě se z toho tyhle oblasti nespamatují už. A velké části východní Ukrajiny budou prostě takový ukrajinský sudety. Jo. Budou to místa, odkud kdo měl peníze a vzdělání a nějakou perspektivu, tak odešel a zůstanou tam prostě lidi, jako řekněme, z, z, z nějakého sociálního, neříkám, že dna, jo, ale prostě jako rozumíme se. Jo a to co se bude týkat obrovské části Donbasu, jo, což bude mít tak celé to jako, kivadlo nějaké, země se přesune, přesune na západ jo, se všema následkama, které to jako může mít. No a jestli budou Ukrajinci schopní Jarní proti proti o který se tolik mluví, tak jednak, když se o něčem tolik mluví, tak to je takový zvláštní, protože jako o věcech, o tohle druhu se obvykle nemluví, to je klasický příklad úspěšných charkovský ofenzívy, o které se nemluvilo, pak najednou vypukla, všichni jsme koukali, ale ta byla opravdu unikátní, jo. že Rusové věřili, koncentrovali nejlepší síly u Hersonu, takže jaksi si slabší a horší ruské jednotky čelili, řekněme, silnějším a lepším ukrajinským jednotkám. No, takže to dopadlo, jak to dopadlo, ale tahle situace se nebude opakovat. Rusové opevňují to svoje území, zaminovávají ho, my se můžeme smát různým těm jako opevněním, který tam dělají, které samozřejmě jsou jako chabí a tak dále, ale za A jako lepší něco než nic a za B zaminovat je dost jednoduchá věc, kterou zvládne i ten největší křupán a těch min mají oni opravdu jako, jako miliony. Jo. Takže to je jako něco, co nebude úplně jednoduchá věc. A taková ta představa, že někde, že zatímco u Bachmutu, jakoby. Slabí ukrajinský síly z posledních sil zadržují Rusy a co se v zázemí buduje, cvičí a vyzbrojuje západníma zbraněma obrovská jako výborně vycvičená ukrajinská armáda, která pak smete proti útokem Rusy. Jaká varianta na Stalingrad jako konce roku 1942, jo, kdy tam Rusové nechávali jako minimum sil jen, aby drželi ty poslední zbytky města a zatím všechno prostě koncentrovali na okrajích a začali, začali proti ofenzívu. Tak já si tím jako nejsem úplně jistý určitě cvičí, určitě budují, ale e, vybudovat e, armádu schopnou e, proti ofenzivě, proti pořád ještě jako velice silnému protivníkovi, e, který se měsíce a měsíce na to připravuje, zakopává, upevňuje, zaminovává. Uh, to není tak jednoduchý. Lidi si myslí, že stačí, že se Ukrajinci jako naučí ty tanky a podobně řídit, ale to je to nejlehčí. To nejtěžší je naučit uh, tu armádu fungovat jako v prostředí kombinovaných operací. To znamená, aby se nestalo to, co vám opakovaně všichni ukrajinskí vojáci budou říkat, že jo, my jsme utočili, měla být dělostřelecká přehrada, ta ale nebyla, nebo byla úplně někde vedle, pak jsme zautočili. Uh, sice jsme se dostali dopředu, jenže jako brigáda vedle nás vlastně neutočila, ačkoliv měla. Jo, a tohle z jako každý, kdo kdy řídil víc než tři lidi, tak ví, jak je složitý řídit jako 10, 20, 30, 100 lidí. A když si představte, že řídíte celá 50 tisíc lidí a že řídíte tanky, bojují vzadla pěchoty, protitankový družstva, musíte mít zpravodajské informace v čase, musíte to všechno předávat dohromady, letecká podpora, protizdušná obrana, všechno tohle integrovat, to je něco, co se armáda učí roky. A ta, řekněme, štábní kultura, která k tomu odpovídá, tak ta se buduje desítky let. Jo. Takže tady jsem trošičku skeptik a myslím si, že pokud Ukrajinci zautočí, že to nebude že prostě jejich armáda není Wehrmacht z jara 1940, aby provedli jako něco, jako udělal Wehrmacht ve Francii, nebo jako v plánu Barbarossa, že to bude spíš řekně, o něco lepší varianta toho, co dělají Rusové. V podstatě i Herson byl něco podobného. To byl pomalý metodický postup, taky zaplacený těžkýma ztrátama, byť jim výrazně pomohlo to, že je tam Dněpr, že Rusové měli problémy se zásobováním a že měli Heimarsy. To samozřejmě pomohlo, ale to teďka tady nebude. Myslím si, že ten postup bude pomalej a zaplacený poměrně jako těžkýma ztrátama. Ztráty. To je vůbec zajímavá otázka. Tabu. <laughs> Tabu. Uh je taková ta oficiální statistika, co vychází každý den. A i z ní podle mě plyne to přesvědčení, že opravdu rusáci padají uh, někdy jako tisíc, tisíc uh, obětí denně. Tam je to napsané, myslím, jako liquidated personal. Takže jako což, odstavení odboje prostě. odboje, od což je prostě zranění nebo úmrtí. Uh, ty ukrajinské ztráty neznáme, ale vy jste na té frontě byli. Takže když to porovnáte, Andreasi. Nevím, to nikdo, jako nikdo neřekne. Já nechci jako podstatě... číselné vyjádření, ale samozřejmě eh, Rusko má 150 milionů obyvatel, Ukrajina má možná teďka 45. No, Něk, tak je někde, to, jak je to z... jako nepoměr samozřejmě i co se týká toho potenciálu mobilizovat eh, jako v živou sílu. Na druhou stranu, eh, jako nemyslím si, že by Ukrajina měla třeba teď nedostatek. Eh, Lidí spíš jde o ten jako o kvalitu výc, jejich výcviku a o to, a jo, třeba Ukrajina má stále jako celou řadu poměrně dobře vyzbrojených brigád na západě země, které jsou u hranice s Běloruskem v Kijevské oblasti a vlastně jako nezapojili se do boje. Znám i jako uh, poměrně dobře už vycvičené operátory dronů třeba, kteří uh, byli na začátku v záporovské oblasti, potom je stáhli, teď se v Kijevské oblasti učí jako s americkými uh, drony, které tam uh, přišly v rámci nevím jestli to je USAID nebo nějaký jiný program, každopádně prostě uh, cvičí se Mají prostě denně jako, uh, cvičení zaměřená na uh, nějaký jako postup v zastavené městské uh, oblasti. A jsou to lidé, kteří nezasáhli do těch bojů a třeba bych i chtěli. A, a oni se jako ptají těch svých velitelů, jak to. Díky, že jste se dokoukali u našeho válečně zpravodajského speciálu až sem. Dál už je to jenom pro naše předplatitelé na platformě Hero Hero, Patreon a Gazetisto staňte se členy naší komunity, dozvíte se, jaké vnímali pánové etické hranice vlastně válečného zpravodajství, jakou vidí pravděpodobnost, že ten konflikt zamrzne, anebo jestli se podaří Ukrajincům v rámci letošního roku provést nějakou rozhodující protiofenzívu. Bavili jsme se o detailech, jako je třeba využití dronů, nezvyklé nebezpečí, které reprezentují nejenom přímo na, na frontě, ale i v jejím, v jejím okolí. A jakým způsobem se chrání proti tomu, aby náhodou nenaletěli na nějakou dezinformaci nebo nějakou připravenou informační kampaň jedné nebo druhé strany. Tak jestli chcete všechno tohle slyšet, tak znovu připomínám, že se k nám můžete přidat do naší komunity na platformách Hero Hero, Patreon anebo Gazetisto. Díky.